Kopřivnická radnice se rozhodla nahradit novoroční ohňostroj alternativní formou a tak ke konci roku lákala na laser show. Avizovaná novinka na prostranství před kulturní dům přilákala 1. ledna odpoledne mnoho lidí. Přesto zhruba 8-minutová světelná projekce vyvolala nespokojenost. Ta se projevila především v diskuzích na sociálních sítích. Lidé měli možnost show vidět nejprve okolo 16:30, kdy ještě nebyla zcela tma, ale především pak na ně zamířili okolo 17. hodiny. To pomalu končil koncert skupiny Kámo, který také nebyl ušetřen kritiky, i když ve zcela menším měřítku. Mimo negativního hodnocení celé světelné show se nejvíce na sítích diskutovalo o volbě tzv. Tiché oslavy, kterou někteří majitelé zvířecích miláčků hájili, a dále změna oslavy s ohledem na cenu, protože ohňostroj byl v předchozích letech o 1/3 levnější. Novoroční laser show tentokrát vyšla na 60 tisíc korun. Okolo 9. večer připojil svůj komentář na Facebook také místostarosta Adam Hanus, který dal za pravdu všem kritickým reakcím a komentářům, že se tato akce nepovedla. Dále uvedl, že bychom měli být otevření změnám a současně přestat akceptovat polovičatá řešení. Vedení města uvedlo, že nespokojenost obyvatel vnímá a při plánování dalších oslav se bude rozhodovat i na základě těchto připomínek.